A už jste to slyšeli. Co jsme měli slyšet? No o těch nových bot. Nový boty. To je vždycky takhle praštěná? Bohužel jo. Au. A já stejně celou dobu spát propadám. No, jako ve škole nebo tak? Ne, ve škole. Jasně, že ve škole. Aha. A kde se ty boty prodávají? V New Yorku. Tam se ale prodávají mašle. Já radši jdu. Ahoj, Vanilko. Ahoj, jak se máš? To si furt hraješ s tím jedním bombonem, který máš od první třídy, jo? A vlastně před minulý třídy. Jo. Hej, a už jste to slyšeli? Co jsme měli slyšet? Jo, co? Že Logan teď chodí s Jane. Vážně. Jo, tak se tam na ně kopni. Fuj. Souhlas. Vše je tedy v pořádku, naprostém. Ano, pane policajte. Ne. OK, tak to je v pohodě, dobře. Ahoj, miláčku. Ahoj, lásko. Ani se jde za holkami. Už jste to slyšeli? Co jsme měli zase slyšet? Že Logan chodí s Jane. To už jsme asi 5 milionkrát slyšeli. Jo, vymysli si nový lepší kec. Díky. Co se stalo? Nic, jenom mi ukradl lízátko. Aha. No a jak se máš? Já v pohodě. Sakra, mě to nezajímá, že jsem mi ukradl lízo. To bude sranda, až na to přijdou. Cukrovka v krvi. Plamát! Aha, vy jste tady, pane policajta. Jo, jsem hned vedle. Co se tady stalo? Snad vidíte, tady stal vozejk se sladkostma. Jo, stal hned vedle mě. Tím pádem to byla ta slavná zlodějka. Jaká slavná zlodějka? Ta, co tady kráde. Tam nic jiného se nikomu nestratilo? Ne? Vůbec. OK, takže jsme všichni v pohodě? Jo, jsme všichni v poho. A jestli si myslíte, že nejsme, tak jsme. No, au, furt padám. To bude prč. Když to tak se byl já. Nebo bych spíš měla říct já. Hru moji oblíbenou. Jo, takže někomu mě by hrozně nevadilo, kdyby jsem přišla o mýho sloníka. A co to by vyvadilo, kdyby si od něco měla přijít? Mě by zaprývadilo bonbon, slon a můj krásný šátek po mojí mamince. A náušnice, mami je už 55 let. Tolik ani není. Tolik je měli mít předci. Já budu mít 55 let, dokud prostě neumřu. Většinou my se dožíváme jenom 55. Aha. Takže někomu se fakt nic nestratilo.
Ne. Ne, v pohodě. V pohodě. Pane strážníku, dostala jsem nápad. To by mohl být dobrý nápad, Vanilko. Jaký? Já už to slyšel. No tak ten je teda super boží. Tak já jdu. Ahoj, holky. A taky. Ani stát! Nezapomeňte na to, abyste se jednou hejbnul. Pane kolego, já to nebyla. Vidíte, to jsem jenom tady chtěla momentálně vrátit. A tamhle toto jsem včera našla. Určitě. Jdu se jim otisky. A tady jsou taky. Všechny mi buď kazí policajt, nebo nějaká z kámošek. Jane? Zelenko. Ahoj. Už jsme se tak dlouho neviděli. Au. Promiň, propadám. No nic, já už musím. No nic, vlastně to si ty momentálně teď ukradla tu věc, že jo? No a nechtěla by si třeba potom zajít, když tak na kafe? Proč je tam cukřenka? Počkej, proč říkám tam cukřenka? Teď se vlastně nechala přejmenovat na vanilku. Ach jo. Cukru už jí prej byl moc málo. Jo, aha, tak cukru byl málo. Máš ráda pirátské rybíky? Jo, jsou super. No nic, tak já už musím k loginovi. Slečno, obvinuji vás z dvojité krádeže. Počkat. 1, 2, 3. Z 5. krádeže. Procházel jsem se váš trestní rejstřík. Nejste čistá. Ukradla jste už 55 věcí. Co mi k tomu řeknete? 20krát jste byla v kriminále. No jo, tak mě zatkněte, no. A ani hnout. Moje věcičky! A abyste si, slečno, nemyslela, že vás nemám rád, tak sledujte. Tady vám trošičku rozmažu make-up. Papa. Já to vás pustím, no, že tam musím rychle dát to lízo. Otřít. A už můžu jít. Případ byl vyřešen. Jo, ale my stojíme tady. Už k vám všem mluvím. Aha. To je teda super, jej. Případ byl vyřešen, oh yeah. Můžu už si koupit tu blbou cukrovou vatu. Jasně. Cukrovka v krvi. Sakra, hapala, tak to si beru. No a co byl vlastně tvůj nejlepší zážitek o prázdninách?
Přesně na to ptala nejmí milionkrát.